Dobrý večer vám všem, co sledujete Prima Cool. I dnes se čeká Česko obrovský fotbalový svátek. Jeden ze tří, kterých jsme se dočkali právě letos na podzim, protože Viktorii Plzeň čeká druhé domácí vystoupení v nejprestižnější fotbalové soutěži světa, tedy v Lize mistrů UEFA. Potom, co doma přivítala Manchester City, na ně čeká další obrovské sousto. Podle mnohých expertů aktuálně nejlepší světový fotbalový klub. Německý mistr, který v loňské sezóně získal úplně všechny trofeje a samozřejmě včetně té nejdůležitější, tedy trofeje Ligy mistrů. Do Štruncových sadů právě dnes míří Bayern Mnichov a my jsme nesmírně rádi, že vám, našim divákům a divačkám, můžeme tento výjimečný fotbalový moment zprostředkovat. No, samozřejmě můžeme vzpomínat na to, která Viktoria Plzeň bojovala na Allianz Aréně, tedy v domácím prostředí Bayernu Mnichov, ale dnes to bude úplně jiný zápas a myslím si, že všichni doufáme v to, že by se klidně mohlo podařit Viktorii dnes poprvé bodovat. Na vlastní oči to utkání budete sledovat nejen vy, ale přímo ve Štruncových sadech také můj kolega Radek Šilhan společně s expertem Prima Cool na německý fotbal, tedy samozřejmě s Františkem Strakou. Zdravím vás, pánové. Dobrý večer z plzeňského stadionu. Všichni odborníci radí plzeňské Viktorce být odvážnější. Má nějakou jinou radu František Straka? Ne, absolutně s tím souhlasím a doufám, že Viktorka se z toho posledního utkání na Bayernu ponaučila, že opravdu ukáže srdce, ukáže tu svoji sílu, kterou určitě má a že nám tady něco předvede. Velmi rádi bychom věřili tomu, že Viktoria Plzeň je lepší tým než průměrný Hoffenheim. Je vůbec Viktorka schopná hrát s Bayernem stejně otevřenou partii jako Hoffenheim? Já bych tohleto tak zase na nás neříkal, že Hoffenheim je průměrný tým. Já si myslím, že to je velice kvalitní tým a to dokázali v loňské sezóně. Určitě nemůžeme oba dva nebo tyhle ty kluby spolu srovnávat, ale Viktorka má sílu, má opravdu sílu a dokáže hrát úplně jiný fotbal. To ukázala i před těma dvouma letama, kde hrála výborný zápasy v Champions League a já doufám, že nám to tady teďka dneska večer ukáže. Tolik tedy František Straka a Radek Šilhan přímo ze Štruncových sadů. Samozřejmě se k pánům vrátíme. Já vítám i hosty u nás ve studiu, Pavlína Šťastná a David Relím. Zdravím, hezký večer. Oba dva jste zažili Bayern Mnichov na vlastní kůži. Oba dva jste měli to štěstí, že jste mohli být alespoň na pár let součástí tohoto fotbalového velkoklubu, který skutečně patří mezi chlouby nejen evropského fotbalu. Tak ta první otázka je úplně logická, s čím přijíždí Bayern do Plzně po tom, co v tom předcházejícím utkání dokázal zvítězit relativně v klidu 5-0. Budou skutečně řešit vážnost toho utkání, anebo přijíždí si zahrát pěkný fotbal pro jasnou výhru? Já myslím, že mentalita Němců je taková, že si nedovolí podcenit jakýkoliv zápas a myslím, že přijedou určitě s tím, aby vyhráli utkání, aby hráli pěkný fotbal a asi k podcenění nedojde. Jak to vidíš ty? Vidím to stejně, kamkoliv oni přijedou, hrajou svoji hru a určitě nic nepodcenějí, že nekoukají na soupeře vyloženě, stačí, že budou hrát tak, jak hrajou pořád a asi by jim to za normálních okolností mělo stačit. Čeká nás úžasný zápas, samozřejmě díky hvězdám, které Bayern Mnichov přivezl, ale hvězdy má i Viktoria Plzeň. Také dnes máme pro vás tipy na možné největší hvězdy týmu. Pokud chce Plzeň uspět, musí doufat v dobrý výkon obránců, včetně stopera Mariana Čišovského. V Bayernu má aktuálně asi nejlepší formu Frank Ribery. Sledujete Prima Cool a sledujete také Štruncovy sady, které si odbývají letos premiéru v Lize mistrů UEFA. Předpokládám, že máte i spoustu kamarádů ve Viktorce. Je pro ně aktuálně výhoda to, že hrají v Plzni a vyměnili to za Eden? Domácí prostředí je určitě výhoda, to je samozřejmě. Na druhou stranu třeba do toho Edenu se vešlo víc lidí, že jo, to mělo pozitiva, ale ne, tak hrajou doma, nemusí nikam jezdit, znají kabiny a tak dále, takže určitě je to výhoda pro ně. Co ty, Pavlíno, slyšela jsi, jestli jsou spokojenější doma? Já jsem teda od nich neslyšela, já se přiznám, že mám víc známých v Bayernu, ne teda přímo hráčů, ale myslím si taky, že asi výhoda hrát na domácím hřišti už kvůli vlastním fanouškům, kteří nemusí cestovat až do Prahy, ale myslím si, že by jim to mohlo pomoct. Vy jste se vlastně časově těsně minuli v Bayernu Mnichov. Přesto potkávají se hráči Ačka s hráčkami Ačka? Potkávají, teda ze mě se potkávali, ale ne úplně bezprostředně, spíš to bylo v tom náze Benerstrasse, kde se objevovaly třeba děti těch fotbalistů a ty si je vodili na ty tréninky, takže my jsme se s nimi měli možnost potkávat.
a občas si s nima popovídat, s těma milejšíma. Hráčky si vzpomínají na hráče, platí to i opačně. Tak já jsem byl víceméně Benjamínek takový, takže občas jsem se byl podívat. Spíš, ne? No právě, tak občas jsem se byl samozřejmě podívat i na ten trénink. Já jsem tam spal kousek, nebo kousek přímo, vlastně tam byl i internát, takže jsem se byl podívat na holky, jak trénujou a bylo to někdy zajímavý. No. My jsme zmiňovali samozřejmě i nový stadion Bayernu Mnichov. Byl to klíčový moment pro tu novou éru Bayernu a v čem se změnil Bayern od té doby, co je v té severní části Mnichova? Ten stadion je fantastický, starý olympijský stadion, to byl retro stadion, víceméně postavený pro olympiádu a Allianz Arena, to je fantastický, to už je, když to jede člověk z dálnice a blíží se tomu, tak nádherný pohled, takže ta změna je obrovská a nedá se to vůbec porovnávat. Dnes ovšem Bayern Mnichov hraje samozřejmě v Plzni. Sestava plzeňské Viktorie pro dnešní utkání je identická s tou, která vyběhla k ligovému zápasu proti Jablonci. Národu útoku tedy Stanislav Tecl. Co říkáte sestavě Bayernu Mnichov bez samozřejmě Arina Robena, ale s Mario Götzem anebo s kontentem František Straka? Tak pro mě to je spíš překvapení kontento v té stoperské dvojici. Přece jenom já ho víc znám na té levé straně, ale hraje Alaba. V tom minulém zápase už hrál to velice dobře. Co se týče Götzeho, tak je to úplně jedno, jestli tam hraje Mandzukic nebo tam bude hrát Müller. To je tým, který si s tím dokáže poradit a víceméně je to založený na jedné věci. A to není dlouhá přihrávka, to je kombinační fotbal a budou se snažit právě kombinovat a docházet a vytvářet ty střelecké pozice před brankou Plzně. Ty jsi mluvil před zápasem s Lotarem Mateusem. Je v Bayernu trochu dusno, Guardiola nebyl spokojen s těmi posledními výkony? Tak potom hlavně potom poslední zápase v Hoffenheimu. Tam Bayern opravdu nehrál to, co měl hrát a objevily se i první kritiky, co se týče systému Pepa Guardioli. A i sám Pep Guardiola prohlásil, že něco s tím bude muset udělat, že ten systém, který hraje, bude muset korigovat. Otázkou je, na jak ho chce korigovat, protože ten svůj systém 4-1-4-1 je to, co Pep Guardiola hraje. Zlámem ve středu zálohy. Já jsem dneska tady měl možnost mluvit s Lotarem Mateusem a on mi říkal, nebo řekl úplně jednu úžasnou věc a to je, že Lám je na této pozici ještě lepší jak Schweinsteiger. Poněvadž v tomto systému, když se oba dva krajní beci zatahujou neven, to znamená k poslaním čárám, ale oni se nám zatahujou do prostředka, tak on potřebuje Guardiola mít jednoho hráče, který bude vyplňovat ty mezery za ně tím párem, to je tříčlená obrana, která je vzadu a ostatní hráči už se fixují na to postavení, co mají dělat. Takže i v tomto směru je to celkem zajímavý z tohoto pohledu taktického. Asistent domácího trenéra Karel Krejčí. Trenére, chce se mi zvolat, bravo, výborný výkon. Tak určitě musím kluky pochválit, tak samozřejmě hrát s Bayernem, to je pro všechny výzva. Je na nás vidět, že jsme si ponaučili z toho prvního utkání a škoda, že nám tady nevyšel nějaký break nebo standardka, ale zase oproti tomu prvnímu zápasu aspoň jsme vystřelili na bránu. Z mého pohledu vynikající Stanislav Tecl na hrotu. Souhlasím, bere se tam, nemá to jednoduchý, je tam proti přesile obránců a velmi dobrý výkon zatím. Jsou prohry, které přináší českému fotbalovému fanouškovi radost. Zcela jednoznačně Plzeň dnes podala skvělý výkon a sám jsem zvědav, jak utkání bude hodnotit František Rajtoral. Františku, základní otázka. Převládá radost v pocivě odvedené práce nebo zklamání z toho, že se to nepromítlo aspoň do toho jednoho bodu? Tak já si myslím, že musíme být spokojení. Šance jsme měli, dostali jsme takový gól z takového hluchého místa, ale furt je to Bayern Mnichov a myslím si, že z toho prvního zápasu, tenhle zápas jsme ukázali, že se dá hrát s každým. Ani Berry? Góla nedal, takže jsem spokojený. Běžte se radovat, zasloužíte si jo, to. Jo, díky. No a my se nyní podíváme na to utkání očima Pavla Vrby, kterého zpovídal Radek Šilhan. Trenér Viktorky Pavel Vrba si užil děkovačku diváků. Převládá i u vás spokojenost? Lidi jsou spokojení? Tak já se omlouvám divákům, protože jsem už byl v útrobách tribuny, takže touto cestou jim si poděkovat a jsem rád, že nás podporovali celý utkání. A já si myslím, že dneska si hráči tu podporu zasloužili, protože určitě předvedli úplně jiný výkon než v Mnichově. Vy jste využíval hlavně v úvodu zápasu Romana Hubníka na kraji obrany při založení útoku. To byla nacvičená věc?
Tak využívali jsme prostoru, kde jsme tušili, že můžeme být úspěšní při těch prvních míčích. A Roman samozřejmě patří k hráčům, který v těch vzdušních soubojích je velice silný, tak jsme toho prostě využívali a snažili jsme se potom dohrávat ty druhé balony po těch soubojích. Nakolik byl pro vás a hlavně pro Romana problém, že od 30. minuty hrál se žlutou kartou? Tak ono nebyl ani ta žlutá karta, spíš zdravotní problém. Vlastně zapříčinilo to, že jsme střídali Romana kolem té 65. 70. minuty. Ale nemyslím si, že by nějak on se obával něčeho. Spíš jsme upozorňovali, ať neudělal nějakou hloupou chybu, ať nahoru nejdeme do 10 hráčů. A on si myslím, že tu chybu neudělal, ale zdravotní problémy ho vlastně donutili k tomu, abychom ho vystřídali. Na hrotu útoku jste dal dnes šanci Stanislavu Tetlovi, z mého pohledu odehrál vynikající zápas. Tak já už jsem měl příležitost s doma s Jabloncem, takže myslím si, že celá ta ofenziva se snažila, i Milan Petržela, i Ďuriš, i Dan Kolář, takže z toho pohledu samozřejmě musíme brát kvalitu Bayernu, ale určitě naši hráči byli mnohem aktivnější a mnohem důraznější a určitě několik zajímavých situací jsme měli. Myslím si, že i střelecky jsme byli úplně jiní než v Míchově, takže svým způsobem samozřejmě s tímto spokojenost, ale mrzí nás samozřejmě, že jsme třeba to štěstí neměli až do té 90. minuty a neuhráli jsme třeba s Bayernem zázračný bod. Vůbec to nechci stavět tak do roviny, jestli se vám podařilo nebo nepodařilo vystřelit, to si myslím, že vás bylo až nedůstojné. Nicméně, jak se dá vůbec v českých podmínkách připravit na ten dokonalý represing Bayernu? Tak jde to, ale musíte mít ve středu hřiště technických hráčů, kteří dokážou zvládnout míče z jedničky, z dvojky. V momentě, kdy hrajete navíc do teku, tak je to samozřejmě obrovský problém. My naštěstí máme Horváta, máme Hořavu a oba dva tito hráči toho jsou schopni a myslím si, že i útočníci nebo podhrotový hráč Dan Kolář je toho schopen. Takže samozřejmě v těch situacích musíte hrát na co nejméně do teku, jinak nemáte šanci. Pane Vrbo, děkuji a blahopřeju k výkonu. Jo, děkuji vám. Mějte se hezky, naslanou. Zpátky k dnešnímu utkání a k dnešní Viktorii Plzeň. V útoku zářil Stanislav Tetzel a uvidíme, jestli zářil i před mikrofonem Prima Kůl. Velmi vydařený a kondičně hodně náročný zápas má za sebou Stanislav Tetzel. Už přišla nějaká lehká pochvala, aspoň letma od trenéra? No, tak trenér nám poděkoval všem. K jednotlivcům zatím se nevyjadřoval, takže uvidíme. No. Hlavně v úvodu zápasu jste tam měl několik situací, kdy jste dokázal uhrát velmi těžké míče proti přesile obránců. Pak už se to tolik nedařilo, bylo to úbytkem sil? No určitě, tak my jsme hodně hráli bez balonu. Myslím si, že tu první půlku jsme hráli fantasticky. Ta druhá půlka už byla těžší, přece jenom nás začal Bayern trošku tlačit a bylo to složitější. No. Jak blízko nebo daleko byl vyrovnávací gól, protože tam jste byl ve skluzu po té přirávce od Milana Petržely? No je to pravda, tam nebylo to jenom tohle, ale měli jsme dneska dost šancí, si myslím, na to, aby jsme ten gól střelili a myslím si, že bychom si ho za ten výkon i zasloužili, takže já osobně jsem ani nevím, kudy mi to tam prošlo, protože jsem to viděl na poslední chvilku, ten balon, šel jsem tam tak jako instinktivně, ale bohužel jsem to netrefil. No. Zdálo se mi, že hlavně proti Van Buitenovi máte rychlostní převahu. Byla i třeba taktická příprava zaměřená tímto směrem na Van Buitena? No určitě, tak trenér nás na to upozorňoval, nebo mě, že je pomalejší než Contento, takže myslím si, že párkrát se tam vyplatilo jít, takže škoda, že to nebyl gól. No. Čekání na váš gól v základní skupině Ligy mistrů tedy trvá, ať se to povede za 2 týdny. Díky. Tolik tedy Stanislav Tetzel, opravdu velmi, velmi dobrý výkon a uvidíme, jak to půjde dál. Plzeň čeká Manchester City, no ale my se podíváme také do Bayernu Mnichov, protože manažerem Bayernu Mnichov je Matthias Sam a je jasné, že i on byl u mikrofonu Prima Kůl jako sportovní ředitel a vyspovídal ho Franz Straka. Matthiasi, jak jste viděl dnešní zápas? Nebylo to dnes vůbec jednoduché. Viktoria hrála velmi dobře, organizovaně a prokázala velkou vnitřní sílu. Celkově odehrála velmi dobrý zápas a cestu k vítězství nám hodně, hodně stížila. Velmi těžkou úlohu měl dnes v hledišti také František Straka, který Plzeň trénoval v minulosti, ale zároveň podporuje jakýkoliv německý klub a německý fotbal obecně. Tak jsem nesmírně zvědav na jeho pozápasové hodnocení, které připravil společně s Radkem Šilhanem.
Možná tečku za dnešním zápasem Plzně s Bayernem Mnichov udělá hodnocení Františka Straky asi pozitivní. Tak určitě, já si myslím, že Viktorka dneska sehrala velice dobré utkání, hlavně v tom prvním poločase se mi líbila jedna věc, že dokázali napadat soupeře. To třeba jsem říkal, že Viktorka musí hrát agresivně, hrála agresivně a bylo vidět, že když se napadali obránci soupeře, tak i vznikaly šance. Měla i fázi, kde hodně bránila, musela bránit. A musíme zároveň i pochválit za to, že hráli velice disciplinovaně, čekali na ty své šance. Škoda, že neprominili ty šance, které měli, jinak opravdu sahali po dobrém výsledku. Myslíš si, že skutečně tu roli sehrál ten jeden zápas, který už proti Bayernu Viktorka měla v nohách? Určitě to jsou obrovské zkušenosti. To se nikdo neumí představit, že hrajete proti takovému gigantu, jako je Bayern Mnichov, proti takovým hráčům. Tam je kolik 8 nebo 9 reprezentantů národního týmu Německa, a nejenom to znamená, ty zkušenosti jsou obrovské, oni se dokázali ponaučit z těch chyb a hlavně po taktické stránce to utkání i dobře zvládli. Nakonec velká škoda, že z toho aspoň ten jeden jediný bodík nebyl, v konečném účtování by byl hodně, hodně důležitý. Tak samozřejmě byli tomu hodně blízko a ty šance měli, to je to škoda, že se ty dobré šance neproměnily. Pavel Vrba má za sebou utkání s Bayernem Mnichov a jeho věrný plzeňský souputník je právě teď u mikrofonu Prima Cool, dámy a pánové, Pavel Horvát. Pavle, asi tak 3 metry před mýma očima, když jsem sledoval ten zápas, si nasadil jesle Schweinsteigerovi. Dobrá odplata za to, co řekl týdnu. Tak já myslím, že on to myslel ve srandě. Jsme se teďka o tom krátce pobavili a zdravili jsme se, takže to je úplně v pořádku. Já tyhle ty vtipy na mojí postavu beru a ty housle vyšly ze hry. To byla v podstatě jako náhoda, že jsem to tam prohodil a pak byla škoda spíš, že jsme z toho nedali gól. No. Jsi si ho trochu psychicky zdestimoval, protože pár minut na to šel střídat? Ne, tak já myslím, že oni mají tak silný kádr, že tam přišli hráči, kteří to vlastně potom rozhodli, takže si asi potřeboval odpočinout. Teď už ale na vážnou notu odehráli jste naprosto diametrálně odlišný zápas od toho na Bayernu. Kde byla ta největší změna? Pomohlo opravdu to video? Tak já nevím, jestli pomohlo video, ale já myslím, že samozřejmě to prostředí na Bayernu a to všechno kolem, co se tam děje, pro nás prostě neznámý prostředí, samozřejmě na nás asi dolehlo tam a kvalita soupeře, myslím si, Bayern tam hrál ještě líp a hrál tam i Robben, takže my jsme měli obavy, hlavně z Ribéryho a z Robbena. A nakonec to se ukázalo rozhodující ty obavy, prostě tady jsme odhodili ten respekt a neměli jsme co ztratit. My jsme tam opravdu odehráli strašný zápas na Bayernu a tady jsme dneska, doufám, to trošku odčinili. Bohužel nemáme ani jeden bod, ale samozřejmě, že asi musíme být soudní a odehráli jsme, myslím si, výborný zápas s Bayernem a z tohohle pohledu můžeme být spokojení. Já už jsem se ptal trenéra Vrby, jak se dá v českých podmínkách připravit na ten dokonalý repressing Bayernu, protože tady to nikdo neumí. Tak samozřejmě oni mají zažitý nějaký styl hry, který určitě je nepříjemný a jsou nepříjemný a my jsme prostě se pokusili hrát jako oni, po každý ztrátě míče jsme to zkusili a viděli jste, že to v určitých fázích toho zápasu vycházelo a ty míče jsme získávali a potom z toho byly šance, takže bohužel škoda, že jsme žádnou nevyužili, ale je to škoda dneska. No. Spoustu situací si tam řešil úsměvem, že jste se tam bavili s hráči, dokonce i s rozhodčím. No, tak já jsem se bavil s rozhodčíma už před zápasem, to byli Španělové, takže jsme trošku podebatovali, spíš samozřejmě úsměvně a já jsem rád, že mě takhle berou ty lidi, že prostě samozřejmě fotbal je především zábava a i když samozřejmě chceme vyhrát tak jsou prostě na hřišti situace, kdy to zavání úsměvem, tak jako když mi písk tu ruku ke konci, tak jsem mu říkal, že mi to mohl nechat, abych aspoň vystřelil, že už to byla poslední šance asi, ale nenechal pískal, myslím si, velmi dobře a tak to má asi být. No. Ještě přidám jednu věc, když si v závěru prvního poločasu upadl, zvedali tě hned 2, proč? Tak já nevím, tak Rafinha je takový drobnější, tak asi by mě sám nezvednul, ale taky jsme se tam o tom bavili, samozřejmě zase já jsem nechtěl jim dát balón, aby rychle nerozehráli a oni ho chtěli rychle, to prostě k tomu patří a zase jsme to vyřešili s úsměvem, takže zaplať mámu, že ten zápas takhle proběh a Bayern je prostě velkoklub a nás může těšit, že jsme dneska takovýhle zápas s nima odehráli a získali jsme další obrovské zkušenosti. Pavle, já děkuju, já jsem se dobře bavil. Já taky, děkuju. Díky.